Sledujeme zádveří ubytové jednotky 2 plus KK situované k východní straně v prvním patře. Za vstupem takto sociální část, vana, umyvadlo, WC a část k umístění pračky. Vedle umyvadla se nachází otopný žebřík, chodba a sociální část, kde byly předchozí záběry, a první místnost, okna situována k příjezdové komunikaci, Česká ulice, okna špaletová ze tří částí a zde bude osazeno kuchyňskou linkou, včetně spotřebičů. Zde byly předchozí záběry a nacházíme se v druhé místnosti. A tak to ještě boční pohled.